Vážení spoluobčané, dostali jsme se na konec roku a těšíme se na vánoční svátky. Připravujeme štědrovečerní menu, kupujeme dárky pro své blízké, přemýšlíme o těch krásných chvílích v našem životě, které jsme prožili se svými předky, kteří už tu nejsou, a připravujeme zejména radost pro naše děti. Méně už přemýšlíme o těch, kteří jsou sami, kteří jsou bez domova, kteří jsou nemocní a tuto radost s námi neprožijí. Byla bych proto velmi ráda, abychom pamatovali hlavně na ně. Abychom při vstupu do nového roku popřáli i jim toho nejlepšího, čeho můžeme. Přeji vám krásné Vánoce, šťastný nový rok, plný zdraví, štěstí, spokojenosti, božího požehnání a pomoci těm, kteří to nejvíce potřebují.